Jak krásný je dnešní večer. Hvězdy svítí. Měsíček plápolá oheň. Ale to mě vůbec nezajímá. Jsi takový debil, že se to asi poseru. Podívej to štve. Podívej se na sebe, ty kreten. Podívej se, mám až někdy s tým očím namalovaný. Páš tak buzík. Proč? Protože jsem asi taky teplý. Nevím to jistě, ale vždycky mi to tak připadalo. Byl jsem takový trošku divný, už od malička nosil jsem ženské šaty. Ale nevím, možná to je pravda, možná ne. Kdo ví? Aha. Já vím, že to divný. Díváš se jak na debila, ale myslím si, že jednou to ovládne celý svět. Všichni budou buzíci. Všichni. To je no. A nevím, jestli to je dobrý, ale možná. Mé matka to pochopí. Ale tak budu buzíci oba dva. Prosím. Chci být ten, kterého miluješ. I když vím... Cože? Chci být ten, koho miluju? Dobře, možná s tím budu souhlasit. A možná taky ne. To ukáže jen budoucnost. Nevím. Ano. Je to ve hvězdách. A můj život stojí ve tvých rukou. Ty buzíku. Jo, chci být buzík. Ano, já jsem. A teď jsme oba dva a... Jo, to teda jsem. Ano, forever. Asi to bude. Jo, chci být buzík. Ano. Ty jo, fakt. Hej, to bude to fakt dobrý. Už vidím tu budoucnost. Líbí se ti moje vlasy? Tvoje vlasy? Přemýšlím o tom. Jsou hnědé, nabarvené, z chlupu vytrhané. Za to ty tvoje, jak pochcená sláma. Jsou tak sexy. Já vím. Jsem trapné, ale to je kdekdo. Já vím, že si myslím, že jsi největší kretén na světě. Ale to je tím, že jsem do tebe zblázněně zamilovaný. Miluju tě. Já vím, že miluješ Lenku Ondřiskovo. No a co? Ne, nemiluju. Je to mrtka.